Dobrý večer, vítám vás na další pátečnické přednášce, a to jak návštěvníky tady u nás v sále, tak všechny, kteří nás momentálně sledují za svými monitory. A jsem moc ráda, že se tady můžeme jako sejít vlastně ve výročí takový docela dost zajímavý události. Dneska se hodně připomíná věci jako 200 let od narození Gregora Mendla a v tom nějaký desetiletý výročí vypadá jako strašný detail, ale myslím si, že z hlediska současné vědy je velice významný. Ještě než přejdeme přímo k tématu, tak bych ráda upozornila jednak na příště, kdy se sejdeme u tématu veskrze biologického. Bude tady můj kolega z katedry filozofie a dějin přírodních věd, tady Přírodovědecké fakulty Honza Toman, který ho dobře znáte z přednášek jednak o evoluci, ale třeba také o astrobiologii. A tentokrát to bude vyloženě evoluční přednáška, budeme se bavit o evolučních trendech a směrování evoluce. A to bude teda příští týden a v průběhu léta, ale se podíváme i na nějakou další fyziku, takže třeba 22. července tady bude Martin Rybář s přednáškou o hmotě a o světle, takže to se určitě taky přijďte na nás podívat a moc bych chtěla pozvat ty z vás, kteří jste třeba teďka doma za počítači, abyste se na nás taky někdy přišli podívat osobně. No a pak mám ještě jedno takové vlastně z hlediska fyzikálního světa jedno zajímavé upozornění. V současné době připravujeme ve spolupráci Českého klubu skeptiků Sisyfos a ateistů České republiky, kteří jsou teda jako hlavním činitelem tady toho výborného projektu, tak připravujeme překlad jedné knížky, která je hrozně významná a v češtině nikdy nevyšla, a je to Seignův Demon Haunted World, což je vlastně jedna z takových jako základních textů vědeckého skepticismu. A je to hrozně zajímavá a hezká knížka a my jsme si řekli, že je strašná škoda, že ji tady česky vlastně nemáme. A teď už můžu prozradit, že bude v listopadu, už je zařazen do edičního plánu nakladatelství Epocha, překlad už mám tady v počítači, ale zatím neukážu, takže se můžete těšit, že ještě před Vánocema si ji budete moct pořídit, pravděpodobně na ní budeme dělat projekt na startovači, takže si ji budete moct jako na ní přispět už před prodeji a potom ji dostat akorát k Vánocům. A když už mluvím o startovači, tak pokud se vám líbí jako naše přednášky tady, tak můžete přispět samozřejmě i nám na jejich pořádání. Jsme tam jako na startovači jako vaši pátečníci, pokud máte pár korun a chcete nás podpořit, tak budeme moc rádi. No a teď už jako k dnešnímu tématu. Před 10 lety, 4. července 2012, na konferenci, tuším, že to bylo tehdy v Melbourne, jestli se nepletu, v Austrálii určitě, nevím, kde přesně. No, Melbourne byla konference. Byla vyhlášena vlastně oficiálně potvrzení vlastně Higgsova bozonu v CERNu na urychlovači. My jsme měli to obrovské štěstí, že jako jeden z mých dobrých kamarádů, Michal Marčišovský, který se taky jako na nějakých výzkumech v CERNu podílel, tak se mnou byl zrovna na festivalu Fantazie, kde jsme hnedka hodinu po této konferenci o tom měli vlastní přednášku, takže jsme možná jako první na světě mimo fyzikální svět dělali popularizaci objevu Higgsova bozonu. A proto jsem strašně ráda, že teďka jako 10 let poté můžeme zase být jako střídením předstihem vlastně hovořit o tomhle tématu, protože je vlastně strašně zajímavý a souvisí s tím spousta nový fyziky a strašně zajímavých věcí. Pokud vás to téma zajímá, mimo jiné o tom teďka ještě vyšel rozhovor pro jadernou vědu s Leošem Kyšou, kde byl hostem Tomáš Jakoubek, který se taky podílí na některých souvisejících výzkumech, a ta řeč byla ne jako až tolik o Higgsově bozonu, ale spíš právě o standardním modelu a o té fyzice kolem, takže se můžete určitě podívat na to, ale dneska nechám už konečně mluvit tady pana Daniela Scheiricha, který je vlastně z Ústavu částicové a jaderné fyziky Matematicko-fyzikální fakulty Karlovy univerzity, pokud to říkám správně, a já jsem strašně ráda, že mezi nás přišel a že nám bude vlastně o tomhle tématu povídat, takže už nebudu zdržovat, předávám slovo a děkuju, že jste dorazil. Tak já děkuji za krásný úvod, no, krátký až tak nebyl. Takže já jsem, jak už bylo řečeno, Matematicko-fyzikální fakulty, to znamená z fakulty velmi blízké této. A dneska vám budu povídat o objevu Higgsova bozonu. Já jsem na toto téma měl celkem velké množství přednášek v době, kdy ten objev byl relativně čerstvý. Potom samozřejmě, že to přestalo být zajímavé téma,
Ale teď, jak zase se přiblížilo to výročí, tak najednou vzrostl zájem, takže bylo dobré, že jsem mohl zase opět vytáhnout tuhle svoji starší přednášku a trochu ji vylepšit a můžu vám ji teda tady ukázat. Než se vůbec vrhneme na samotný Higgsův bozon, tak pojďme se vůbec podívat, o jakých rozměrech se tady budeme bavit. Jo? Protože když vám řeknu nějakou jednotku, tak si pod tím někdo moc nic nepředstaví. Jo? Lidi jsou zvyklí představovat si věci v reálném světě, ale když se ponoříte do mikrosvěta, tak ta lidská představivost selhává. Takže já jsem připravil takovou sérii obrázků, která začíná nějakým objektem, který si každý dovede velmi dobře vizualizovat. Jo? Je to prostě nějaká včela, jo? Ta má rozměr zhruba 1 cm, jo? Každý člověk včelu někdy viděl. A v každém tom dalším obrázku budeme zvětšovat 10x. Jo? A uvidíte, že poměrně krátkou sérii takovýchto zvětšení se můžeme dostat až na rozměry částic. Jo? To znamená, zvětšíme 10x, jsme na úrovni 1 mm, tam se vejde třeba oko té včely, když zvětšíme další zase 10x, máme pilové zrno, které se usadilo na tom oku, zvětšíme 10x, už začínáme vidět, že na tom pilu je nějaká bakterie, zase zvětšíme 10x, teď jsme na úrovni zhruba 1 mm, tam už začínáme vnímat, že možná na bakterii sedí nějaký virus, zvětšíme zase 10x, už nám virus zabere celé zorné pole, zvětšíme zase 10x, už jsme na rozměru nějaké komplexní molekuly, jo, třeba DNA nebo nějaký protein, 10x už se dostáváme na úroveň relativně jednoduché molekuly a jsme na úrovni 1 nm. Musíme jít ještě dál, zase 10x, teď máme 10 nm a máme atom. Takže tady bychom se zastavili, pokud by nás zajímala atomová fyzika. Jo, 10 nm. Pokud chceme studovat jádra atomů, tak musíme zvětšovat dále. Jo, zajímavé je, že musíme zvětšovat celkem hodně, jo, že teď se vlastně nic neděje, musíme až 10 000x zvětšit, abychom viděli jádro. Jo, že vlastně naprostá většina atomu je prázdná hmota. Jo? To, co vlastně drží pohromadě svět, tak není ani tak materiál, jako spíš síly, které prostě působí mezi částicemi. Jo? Takže atom je opravdu z velké části prázdný prostor. No a když se teda takhle 10 000x zvětšíme, tak se dostaneme na úroveň jádra, což je asi 1/10 pikometru. A pak ještě musíme zvětšit 10x, protože my se nebudeme bavit o jádře, ale o částicích a dostaneme se na úroveň protonu, což je 1 femtometr a 10^-15 metrů. Tak a tady už se může částicový fyzik zastavit, už prostě proton je částice, s kterou my začínáme pracovat jakožto částicový fyzici. 1 femtometr ovšem není nejmenší rozměr, který jsme v současné době schopni studovat. Jo? My na urychlovačích jsme schopni vlastně zkoumat hmotu až do rozměru zhruba 10 angstremů, jo? Což je prostě, teda ne angstremu, sorry, co to je, atometr asi, jo? 10^-19 metrů. Jo? To znamená, to je nejmenší rozměr, který vlastně současná fyzika je schopná nějakým způsobem prozkoumat. Jo, elementární částici elektron, kterou asi všichni znají, tak víme, že tam musí být menší než tady ten rozměr, jo? Že nejsme schopni zatím vidět žádnou vnitřní strukturu elektronu. Tak pojďme se teď podívat, jakým způsobem tedy vlastně ty částice zkoumáme, jo? Co jsou ty nástroje, které můžeme použít, abychom do toho mikrosvěta pronikli. Samozřejmě není to mikroskop ani lupa, musíme použít něco jiného, že ve skutečnosti to není až tak koukání, jako spíš nějaký fyzikální experiment, který se musí provést. A prvním takovým fyzikálním experimentem byl takzvaný Rutherfordův experiment. Byl proveden v roce 1911 a dá se opravdu považovat za takový úplně první experiment toho typu, který vlastně se dodnes používá. Ten Rutherford se snažil vlastně prozkoumat, jak vypadá atom. V té době se nevědělo, že v atomu je nějaké jádro a nějaký elektronový obal. Oni si mysleli, že ty náboje v atomu
jsou víceméně rovnoměrně rozmístěny. Elektron už byl známý, ale mysleli si, že je prostě v té materii to atomu nějak rovnoměrně rozmístěn, jako rozinky v pudinku. Jo, někdy se tomu říkalo pudinkový model atomu. No a tak Rutherford sestavil tento experiment, kde vlastně měl tenkou folii ze zlata, kterou bombardoval alfa částicemi z nějakého radioaktivního zdroje. Alfa částice jsou nabité částice, jsou to vlastně jádra helia. To znamená, on očekával, že tyhle ty jádra helia, prostě když vletí do té tenoučké vrstvy zlata, tak víceméně všechny proletí v nezměněném směru dopředném, že tam bude jenom velmi malý rozptyl. Ale ve skutečnosti pozoroval, že některé ty částice, ty alfa částice, se rozptýlily po poměrně velkými úhly a některé se dokonce odrazily i zpátky. A když on pak pečlivě analyzoval ta data, která z toho experimentu dostal, tak z toho mohl vyvodit, že vlastně téměř veškerá hmota toho atomu je soustředěna v nějakém velmi, velmi malém jádře, jo, od které je hmotné, vlastně nese většinu hmotnosti toho zlata, a tudíž od něj se potom ta lehčí alfa částice odrazí, jako kdybyste házeli pingpongový míček na medicine ball. Jo. Takže opravdu vlastně jenom analýzou nějakých výsledků takového experimentu oni byli schopni, ty fyzici tehdy před 100 lety, vydedukovat, jak vypadá atom. Když se posuneme, jo, tak to jsem vlastně už řekl toto, jo. To jádro je asi 10 000krát menší, než je rozměr toho atomu. Ještě je zajímavé, že ten experiment od Rutherforda se vešel víceméně na stůl, jo. Byl to experiment, který prostě mohli takhle obsluhovat dva lidé. Jo. Když přeskočíme 100 let do současnosti, tak to vypadá současný experiment Rutherfordova typu, velký hadronový urychlovač. V Ženevě vidíte, že na stůl už se nám to nevejde. Jo, ten urychlovač má po obvodu 27 kilometrů. Tak já o něm budu ještě mluvit samozřejmě. A pojďme si trochu rekapitulovat, co vlastně víme o částicích v současné době. Tak víme, že proton není už elementární částice, že je složená, skládá se z menších částic, kterým se nazývají kvarky. Ty kvarky mají různý typ, jo? To znamená, v tom protonu jsou, by se dal zjednodušeně říct, tři kvarky, dva jsou toho typu up a jeden je toho typu down. Na druhou stranu ten elektron, což je nejdéle známá elementární částice, tak stále a tedy odolává našemu pokusu o nějaké rozdělení, to znamená v současném modelu elektron je stále elementární, nedělitelná částice. Samozřejmě my se stále pokoušíme ji rozbít. Pokud bychom se podívali na vlastně takovou běžnou hmotu, jo, ze které je všechno kolem nás složeno, jo, ze které je ten stůl, ta voda, ten počítač, tak k tomu, abychom ji dali dohromady, tak nám vlastně stačí tři typy těch elementárních částic. Jo? Stačí nám ten elektron, z kterého poskládáme elektronový obal atomu, a stačí nám ty dva typy kvarků, ten up a down, ze kterého poskládáme protony a neutrony, a z nich pak můžeme dělat jádra a máme atomy a můžeme vlastně postavit vše ve vesmíru. Takže dalo by se zdát, že vlastně stačí tedy tyhle ty tři částice a máme vlastně všechno, co známe. Ale ve skutečnosti těch částic je mnohem víc, existují prostě částice exotické, které se v běžné hmotě nevyskytují, nicméně dokážeme je vytvořit v nějakých experimentech nebo vznikají ve vesmíru při nějakých vysokoenergetických procesech a potom typicky po celkem krátkých časech zase zanikají. A můžeme ty elementární částice takhle rozdělit do takové periodické tabulky částic, kde v té levé části máme částice, které bychom mohli nazvat stavební kameny, jo, nebo z částice hmoty. A v tom pravém sloupečku zeleném tam potom jsou částice sil nebo interakcí, které jsou mezi těmi stavebními částicemi zprostředkovány. Takový základní dvě podskupiny prostě těch částic hmoty jsou takzvané leptony. Nejznámější reprezentant té skupiny leptonů je ten elektron. Jo. Ten elektron je prostě známá
částice ze skupiny leptonů. No a ta druhá velká skupina těch stavebních bloků hmoty jsou ty kvarky. A tam, jak jsem řekl, ty vlastně nejčastější jsou ty up a down, z kterých se skládá proton a neutron. No a ty ostatní kvarky, ty jsou trošku hmotnější, jsou to takový hmotnější sourozenci prostě těch lehkých kvarků. Jmenují se charm, strange, top a bottom. A stejně tak mají i těžší sourozenci ty leptony, to znamená elektron má těžšího sourozence myon a ještě těžšího sourozence tauon. Pak v tom druhém řádku těch leptonů jsou ještě takové zajímavé částice, kterým se nazývají neutrína. Ty velmi málo interagují, to znamená, velmi těžko se experimentálně zkoumají, tudíž o nich víme vlastně z celé té skupiny asi nejméně. A ještě vlastně v tom oboru zkoumání neutrín jsou nějaké otevřené otázky, na které se věda snaží odpovědět. Tak. Pojďme se ještě trošku hlouběji podívat tedy na to členění těch částic a na ty interakce a neboli síly, které mezi těmi částicemi působí. Takže začněme těma leptonama, to už jsem tady v podstatě všechno řekl, jo. Nejznámější elektron, který má ty dva hmotnější sourozence, myon a tauon. A ke každému tomu leptonu ještě přisluší neutrino, které nemá náboj, jo, neutrální, a tudíž od toho ten název neutrino. Kvarky jsou tedy ty další skupina těch částic. Zajímavé u kvarku je to, že vlastně nemůžeme pozorovat v přírodě nikdy samostatně. Jo. Kvarky vždycky pozorujeme jenom vázané v nějaké složené částici, jo. To znamená třeba v protonu, kde budou dva ty kvarky typu U a jeden D, nebo v neutronu, kde budou dva ty kvarky typu D a jeden kvark U. Jo. A to souvisí s tím, jaké síly vlastně mezi těmi kvarky působí. A o těch silách já ještě trošku pohovořím. Ty ostatní kvarky, ty čtyři další kvarky, ty vlastně můžeme vždycky vytvořit jenom na nějakém experimentu, kde prostě máme dostatek energie na to, abychom je vyprodukovali. A ty složené částice, ve kterých se tyhle ty exotičtější kvarky budou nacházet, tak nejsou stabilní a vždycky se prostě časem přemění na nějakou tu běžnou hmotu, kterou máme kolem sebe. Kromě částic, tady těch stavebních, ještě vždycky máme i antičástice. Jo? To znamená vlastně to množství těch částic je zdvojené. Jo? A vlastně, když dáme tyhle částice, antičástice stejného typu k sobě, tak dojde k procesu, kterému se říká anihilace a vznikne prostě většinou nějaké kvantum energie. Jestli jste četli knihu Anděle a démoni, tak tam toto téma bylo rozvíjeno docela do hloubky, nicméně teda ta fyzika tam zatím nebyla moc dobře popsána. Tak to znamená vlastně vesmír, jako k tomu našemu běžnému vesmíru ještě bychom mohli zkonstruovat antivesmír, který by byl velmi podobný, ale samozřejmě nesměli bychom je nikdy dát dohromady. Tak. No a nakonec pojďme se podívat tedy na ty částice, které zprostředkovávají interakce, jo, nebo částice síly. A ty jsou v tom našem popisu čtyři, jo? Foton, potom je bozon dvojité V, bozon Z a gluon. Já je tady trošku proberu, ale než se k ním dostanu, k těm konkrétním částicím, tak bych jenom chtěl trošku tak jako nastínit, jak může vlastně částice zprostředkovávat sílu. Jo? A na to se vždycky ukazuje taky takovýhle obrázek, kde prostě máte takovou situaci, že postavíte dvě děti na lodičky na nějakým rybníku a dáte jim přihazovat míč. A pokaždý, když jeden to dítě odhodí ten míč, tak kvůli zákonu zachování hybnosti, tak míč letí na jedním směrem, tak lodička se musí poštouchnout prostě směrem opačný. Jo a stejně tak to druhé dítě, když míč chytí, tak naopak ten míč mu předá prostě trochu své hybnosti, takže lodička vlastně se posune, poštouchne na druhou stranu. Takže pokud si takhle ty dvě děti budou přihazovat pravidelně ten míč, tak vlastně to, co uvidí vnější pozorovateli, že ty lodičky se začnou od sebe vzdalovat. To znamená, působí mezi nima skutečně odpudivá síla. Jo? To znamená, tímto způsobem
Lze prostě si představit, jak výměnou nějakých částic nositelů síly můžete skutečně vytvořit efekt odpudivé síly. Samozřejmě tato analogie začne selhávat, pokud se zeptáte, no a jak byste prostě udělal přitažlivou sílu. No tak to už samozřejmě nejde. Jo? A stejně tak v tom mikrosvětě existují síly, nebo spíš častěji se říká interakce, které nejenom, že působí tak, že třeba odpuzují nebo přitahují částice, ale také mění nějakým způsobem nějaké charakteristiky těch interagujících částic. Jo. To znamená, to je jako kdyby po přehození toho míče se třeba změnila barva té lodičky. Jo. Tak to samozřejmě jasné, že tato analogie už začíná selhávat, ale v mikrosvětě se tyto věci ku podivu dějí a já vám hnedka ukážu nějaké příklady, kde se takovýhle efekt děje. Tak pojďme si teďka projet ty síly. Jo. Začneme sílou silnou, jo, nebo silnou interakcí. To je síla, která působí mezi kvarky a vlastně způsobuje to, že je drží pohromadě v těch složených částicích, jako jsou protony a neutrony. Jo. Obecně tenhle složeným částicím se říká hadrony, jo, takže kdykoliv si slyšíte hadron, tak si můžete představit, že to je prostě částice složená z kvarků, které jsou pohromadě drženy tou silnou silou. Ta síla je skutečně extrémně silná, působí na velmi, velmi krátké vzdálenosti. Jo? To znamená vlastně efektivně jenom v tom mikrosvětě, ale je tak silná, že skutečně způsobuje to, že my nejsme schopni vytrhnout ten kvark z toho hadronu. Jo? Že opravdu nikdy nebudeme pozorovat volný kvark. A jestli tady teda bude přednáška o tom Martina Rybáře, tak ten vám možná o téhle té silné síle řekne trochu víc, protože to je vlastně věc, kterou on studuje poměrně detailně. Tak další sílu, kterou určitě všichni znáte, tak to je elektromagnetická síla. Že elektromagnetismus, prostě magnety, elektřina, elektromotory, s tím se člověk setkává v běžném životě a je to všechno projev tady této teda fundamentální interakce. Působí mezi nabitými částicemi a přenašečem té síly je částice zvaná foton. To taky už předpokládám, že někteří z vás asi slyšeli. Jo? A tahle ta síla elektromagnetická, ta vlastně způsobuje to, že elektron se drží prostě v okolí jádra a tím vlastně vám může vzniknout atom. Jo? To znamená, vlastně tyhle dvě síly, silná a elektromagnetická, jsou to, co potřebujeme, abychom postavili atom. Jo? Aby mohli, takže silná síla drží jádro pohromadě, elektromagnetická obal, elektronový obal. Pak máme ještě třetí sílu, která se je už taková trošičku méně známá, to se říká slabá. Tady se většinou už používá to slovo interakce. To je ta slabá síla právě, že je jednou z těch interakcí, která opravdu mění charakter těch interagujících částic. Jo? A je třeba například zodpovědná za rozpad neutronu, neboli to, čemu se říká beta rozpad. Jo? To znamená, radioaktivita je způsobená prostě, určitá forma radioaktivity je způsobená tady tou interakcí. Jo? Takže tam vlastně, když se rozpadá neutron, tak on vlastně vyzáří pole toho bozonu 2TV, které se potom následně přemění na elektron antineutrino. A jeden D kvark, který sedí v tom neutronu, se přemění na u-kvark, takže vlastně změní se charakter těch interagujících částic a vlastně vzniká nová částic. Člověk by si mohl říct, že vesmír by bez této interakce klidně mohl existovat, jo? Že by nám vlastně ničem nechyběla. Ale tohle je naprosto fundamentální věc pro to, aby fungovaly hvězdy, jo? Protože ta termojaderná fúze, která vlastně pohání hvězdy, jo? Tak tam se v efektu děje to, že měníte jádra vodíku, což jsou protony, na jádra helia. A abyste udělali helium, tak potřebujete neutrony. To znamená, vy potřebujete dva protony změnit na neutron, abyste mohli vytvořit helium z vodíku. A tudíž prostě potřebujete slabou interakci, abyste dokázali prostě změnit ten
charakter, prostě změnit u kvarky na dekvarky, vyrobit si neutron. Jo, takže i ta slabá interakce vlastně má svoji praktické využití pro život ve vesmíru. Tak, takže tady je rekapitulace, to znamená v levém sloupičku jsou částice hmoty, jo, začínáme kvarky. Kvarky cítí všechny ty tři síly, jo, to znamená jak elektromagnetickou, tak slabou, tak silnou. Pak máme leptony, nabité leptony, elektron, myon, taon. Ty už necítí tu silnou sílu, proto je taky můžeme vidět jako volné částice. Kdyby cítili silnou sílu, tak budou taky někde uvězněné uvnitř nějakých exotických hadronů. A ty síly, protože jsou nabité, tak cítí i tu elektromagnetickou. A nakonec neutrína, která teda cítí jenom tu slabou, protože nemají náboj, necítí elektromagnetickou sílu. Tak. Já jsem tady celou dobu mluvil o třech silách, byste se mě mohli zeptat, co gravitace. Tak gravitace pravděpodobně působí na všechny tyhle ty typy částic, ale ta je tak strašně slabá, prostě, jo, že vlastně v částicové fyzice to je absolutně zanedbatelný efekt. Dokonce my nejsme vůbec schopni se ani přiblížit k tomu, že bychom to snad mohli začít zkoumat. Jo? Aby člověk mohl zkoumat nějaké chování gravitace prostě v mikrosvětě, tak by potřeboval mít asi černou díru a zkoušet ty částice dávat blízko tomu horizontu události. Což samozřejmě ještě jsme daleko od tohoto. Tak. Já jsem tady trochu mluvil o tom, že některé interakce jsou schopny prostě přeměnit jednu částici na jinou, jo, vytvářet, prostě měnit charakter těch částic. Nicméně v mikrosvětě jsou určité veličiny, určité vlastnosti, které musí být zachovány. Jo? Tak například všichni znají zákon zachování náboje, ten je taky známý prostě z makroskopického světa. Jo, takže i v tom mikrosvětě, když mám nějakou reakci, prostě, kde se vám přeměňují částice, tak vždycky před tou interakcí i po ní musíte mít stejný souhrnný náboj. Jo? Nemůže vám tam nějaký náboj vznikat nebo zanikat. Jo? Tak, a takovýchhle vlastně zákonů zachování v tom mikrosvětě nebo vůbec prostě ve světě můžeme pozorovat celou řadu. Jo? A ukazuje se zajímavá věc, že prostě vždycky, když se zachovává nějaká veličina prostě ve fyzice, tak to znamená, že ty rovnice, které prostě řídí ten proces, tak mají nějakou symetrii. Jo? To znamená, že my můžeme měnit nějaké parametry, jo? Můžeme třeba otáčet nebo posouvat v čase, jo? A prostě to můžou být i nějaké exotické transformace těch rovnic, ale když je provedeme, tak nezměníme žádným způsobem ten fyzikální výsledek těch rovnic. Jo? A tohle je v podstatě docela fundamentální věc, jo, protože to nám dává prostě jako určitou páku, kterou my jsme schopni proniknout do toho mikrosvěta. Tady jenom obrázek, já vám chci nastínit, že takovéhle symetrie trošku člověk už zná i z normálního života, že třeba víte, že prostě když máte napětí, že jo, tak prostě jestli budete říkat, že na tom jednom kontaktu je 0 V a na druhém 4 V, a nebo jestli tam jsou 3 V nebo 7 V, tak ta žárovka bude svítit úplně stejně, jo? Protože rovnice, které řídí ten elektromagnetismus, tak žádným způsobem je nezajímá ta absolutní prostě hodnota toho napětí, že závisí to vždycky jenom na rozdílu prostě napětí. Jo? Takže to je prostě třeba symetrie známá z elektřiny, jo? To ví asi každý žák, který někdy prošel nějakým základním kurzem. Samozřejmě v tom mikrosvětě ta symetrie je trošičku složitější, jo, to já tady nebudu rozvíjet. Nazývá se kalibrační symetrie a pro ten elektromagnetismus je známá už celkem dlouho. Jo, to znamená, můžeme udělat nějakou transformaci prostě veličin v těch našich rovnicích, ale výsledný, prostě pozorovatelný fyzikální efekt bude stejný. No a teď, co je zajímavé tady na těch symetriích prostě fyzikálních zákonů, je to, že můžete ten problém trošičku otočit. Jo? Vy si můžete říct tak, že pokud já znám nějakou veličinu, prostě experimentálně jsem vypozoroval, že existuje nějaká veličina, která se mě v těch mých procesech v mikrosvětě zachovává, no tak já vím, že k ní musí existovat v těch rovnicích nějaká symetrie, že, jo? Že ty rovnice musí mít určitou strukturu, jo, je teda nějaká docela zafixovaná tím, že prostě tam musí být tady ta
tady ta takzvaná kalibrační symetrie. A to znamená, to je vlastně jako nástroj, který já mám na to, abych prostě tenhle ten úplně abstraktní svět prostě části začal popisovat nějak matematicky. A tohleto je, co vlastně se povedlo tady těm pánům Weinbergovi, Salamovi a Klašovovi, že prostě vzali tady tenhle ten už známý koncept kalibračních symetrie prostě pro elektromagnetickou interakci a rozšířili to na tu slabou interakci. A vlastně sformulovali celkem dobrý funkční model, prostě, který krásně popisoval prostě interakce všech těch elementárních částic pomocí elektromagnetické slabé síly. Dá se to rozšířit i na tu silnou sílu. Ale má to jeden takový detail drobný, že aby to matematicky fungovalo, tak všechny ty částice musí být nulovou hmotnost. Jo? Jak ty částice interakcí, tak ty částice hmoty. Jo? I když myslím, že ten částice hmoty by se dala nějakým způsobem dodat hmotnost, ale ty částice interakcí musí být zcela zaručeně nehmotné. No a tohle je problém, protože my víme experimentálně, jo, už v té době, kdy ten model vznikal, což bylo někdy na začátku 60. let, tak už věděli, že prostě ty částice interakcí, to dvojité V a Z, že prostě hmotnost mají, jo, docela nezanedbatelnou hmotnost. Jo, takže aby tenhle ten elegantní model prostě matematicky mohl fungovat, tak je potřeba do té teorie ještě něco dodat. Jo. A to něco prostě říká Higgsův mechanismus, ale v podstatě pro nás asi je tady důležitý to, že musíme prostě dodat ještě nějakou další částici do té naší skládačky, abychom byli schopni zachovat tu krásnou symetrii těch rovnic a zároveň mohli mít hmotné částice. Jo. A tadyhle tohle ten model, jo, prostě vesmíru vlastně vznikal někdy na začátku 60. let, kdy jako nějaká část těchto částic ani vlastně nebyla známá. Jo. A to je zajímavé, že vlastně sformulovali fungující správnou matematickou teorii prostě v době, kdy ještě ty částice daleka nebyly všechny objeveny. Tak. Přesto tedy, že ty částice Higgsův bozon nebyl objeven, a ani, myslím, že ani to Z v té době, tak už prostě před lety dostali za to Nobelovu cenu, jo, protože ten model velmi dobře prostě popisoval měření, která v té době byly vědci schopni udělat. Já tady mluvím o hmotnosti částic, tak by bylo možná dobré trošičku i říct, co to vlastně je ta hmotnost. Jo? Že když v částicové fyzice, nebo když vůbec obecně fyzik mluví o hmotnosti, tak co tím myslí? Jo? Tak co si normální člověk představí, když řeknu, že je hmotnost, někdo je hmotný, někdo je málo hmotný, tak typicky si představíme váhu, to znamená, jak moc na něj působí gravitace. Jo? Ale ve skutečnosti hmotnost... A na to vůbec abyste mohli mluvit o hmotnosti, na to vůbec nepotřebujete gravitaci. Jo? Hmotnost se dá chápat jako určitý odpor prostě objektu k urychlování. Jo? Možná si pamatujete ještě ve školy tady tuhle tu rovnici, že jo? F se rovná m krát a. Jo? Síla se rovná hmotnosti krát zrychlení. Jo? To znamená, když chcete prostě někoho urychlit nějakou silou, jo? Tak čím hmotnější ten člověk bude, tak pokud ho budete urychlovat stejnou silou, tak tím menší zrychlení on prostě dosáhne. Jo? To znamená, pokud prostě stejnou silou urychluje tlouštíka na ledě, tak on se urychlí méně, než když stejnou silou budu urychlovat toho hubeňoura. Jo? Tak. Teď já jsem tady nastínil, že prostě ten Higgsův bozon nějakým způsobem souvisí prostě s hmotností, jo, byl zaveden do toho modelu matematického proto, abychom prostě mohli popisovat hmotné částice, a skutečně navenek se potom projeví ta existence toho Higgsova bozonu v té teorii tak, že prostě čím hmotnější je nějaká částice, tak tím víc s ním bude prostě to Higgsovo pole nebo ten Higgsův bozon interagovat. Jo? To znamená, pokud vezmeme nějakou částici, kterou
která má velmi nízkou hmotnost, třeba neutrino, jo, který jsou v podstatě velmi blízko nehmotným částicím, tak těch si Higgsův bozon vůbec nebude všímat. Jo. Zatímco nejtěžší částice známá, což je top quark, tak ten bude s Higgsovým bozonem interagovat velmi rád a velmi ochotně a velmi silně. Jo. A někdy se prostě, já nemám moc tenhleto přirovnání rád, ale stejně ho ukazuju, někdy se tak jako nastěňuje, jak vlastně ten Higgsův bozon jakoby generuje tu hmotnost. Bo Higgsovo pole, teda bych měl říkat, ne bozon. Že vlastně to je jakoby odpor k urychlování prostě. Že vytváří určitý odpor k urychlování částic, co tím vlastně efektivně generuje tu jejich hmotnost. Tak. Takže já jsem tady řekl, že vlastně čím hmotnější nějaká částice, tak tím lépe bude prostě interagovat s Higgsovým polem a tím pádem i s Higgsovým bozonem. Takže vlastně jeden takový dobrý test toho, jestli tedy vidíme, jestli jsme objevili Higgsův bozon nebo ne, je prostě zkusit si takovouhle. Udělat takovýhle graf, kde budeme prostě na osu X vynášet hmotnost elementárních částic a na osu Y budeme vynášet tu sílu té interakce s tím Higgsovým bozonem. Jo, jak často, jak rád prostě ten Higgsův bozon interaguje s tou daným typem elementární částic. A pokud je to prostě ten Higgsův bozon, který předpovídá tam naše teorie, tak by všechny ty měření potom pěkně měly ležet na takovéhle čáře. Jo? Měla by tam být přímá úměra. Takže to si pak nakonec ukážeme, jak tenhle ten graf teda v současnosti vypadá a sami si můžete odpovědět, tedy jestli máme objevena Higgsova bozona nebo ne. Tak, ale pojďme se teď podívat, opustit teda tu teorii, jo, tu matematiku, pojďme se trošku podívat na to, jakým způsobem zkoumáme částice experimentálně. Tak, jak vyrobit nový částice? Tak to je jistě otázka, kterou si lidi kladli už v pravěku a už v pravěku zřejmě našli správnou metodu. Prostě vezmeme kameny a rozbijeme je o sebe a vznikne něco nového. Tak to je samozřejmě metoda, kterou používáme dodnes, akorát urychlujeme ne kameny, ale nějaké elementární částice, v současné době nejčastěji protony a samozřejmě urychlujeme na velké energie. To, že můžou vzniknout nové částice, které prostě v tom protonu předtím neexistovaly, jo, tak je daný tady touhletou strašně slavnou formulkou, jo, že prostě energie se rovná hmota krát rychlost světla na druhou. Jo. To znamená, energie je hmota, hmota je energie. To znamená, pokud mám dostatečnou kinetickou energii v těch mých projektilech, pokud ta energie je větší než prostě hmotnost těch nových částic krát rychlost světla na druhou, tak je dokážu vyprodukovat. Jo. A typicky prostě čím lehčí budou ty nové částice, tak tím budou vznikat častěji, čím těžší budou ty nové částice, tím ten proces bude exotičtější. To znamená, pokud si narodit něco, co je opravdu nový a hmotný, co ještě neznám, tak potřebuji výkonněji urychlovat. Jo? Proto se staví čím dál větší a větší urychlovač. Jo? Protože na tom třeba předchozí generaci urychlovačů, já, který stál v Americe v laboratoři Fermilab, tak neměl dostatečnou energii na to, aby prostě vyprodukoval dostatečné množství Higgsův bozon a tudíž nebyl schopen ho objevit. Jo, to znamená, jako všechno ve fyzice mikrosvěta, tak i to, co vznikne vlastně v takové srážce na urychlovači, je dáno pravděpodobností. Jo, a ta pravděpodobnost se naštěstí dá spočítat, jo, to znamená, my můžeme vlastně nějakou statistickou analýzou potom určitě, jestli jsme teda objevili něco nového, nebo se koukáme už na starý známý věci. Tak. Takže urychlovač, který v současné době největší urychlovač na světě, je takzvaný Large Hadron Collider, LHC, který je zakopán zhruba 100 metrů pod zemí nedaleko města Ženeva ve Švýcarsku. Jo, ten urychlovač ve skutečnosti je naprostou většinu své délky už ve Francii. Jo. Prostě ten CERN vznikl
V dobách, kdy byly urychlovače malé, to znamená, oni byli schopni postavit urychlovač uvnitř Švýcarska, ale v současné době už ty urychlovače jsou tak veliký, že vlastně musí opustit Švýcarsko a zakopat to ve Francii. Tak. Takhle potom vypadá vnitřek toho tunelu, jo? Takže já jsem říkal, to je 100 metrů pod zemí, to znamená to v tunelu. Tady tyhle ty modrý válce, to jsou vlastně kryostaty magnetů, jo? To znamená, ten urychlovač se dá chápat jako trubice, v které je vakuum, a to je obklopeno velmi silnými magnety, které mají ten úkol, že ty protony, které urychlujeme, drží prostě na kruhové dráze. Jo, proton je nabitý, takže cítí to magnetické pole, toho zakřivuje a udržuje prostě na nějaké dráze, která má délku 27 km. Na čtyřech místech potom jsou tam dva svazky, které obíhají proti sobě, a na čtyřech místech potom se ty svazky překříží a tam dochází k srážkám. Tak. Takže tady je jenom detail, jo, na levé straně té fotografie, prostě jak vypadá ten magnet, jo, a je to vlastně klasický dipol, jo, to znamená, to je magnet, jak kdybyste vzali z ledničky. V jedné trubici lítají protony jedním směrem a v druhé trubici létají druhým směrem. Tak. Trošku k těm parametrům, tak obvod je 27 km, to už jsem zmínil. Tak energie toho protonu jednoho, tak je, tady píšu 7 teraelektronvoltů, ono ve skutečnosti to není úplně celých 7 teraelektronvoltů. Jo, někdy se vlastně, 7 mělo být, to je designovaná energie, na kterou jsme se teda nikdy nedostali. No, ale jsme teď relativně blízko, je to nějakých 6, něco přes 6,5. Tak, ovšem, my neurychlujeme jednotlivý protony, my urychlujeme celý svazek, jo, takže když by se vysčítal celý ten to obrovské množství těch protonů, tak dostáváme energii, která je asi 100 kWh, jo, což odpovídá zhruba vlaku z 30 vagóny, který jede 100 km za hodinu. Jo. To znamená opravdu už makroskopická prostě energie, kterou napumpujeme do toho svazku tady těch skutečně elementárních a miniaturních částic. Jo. To znamená, ta hustota energie prostě v tom svazku je skutečně obrovská. Tak. Při těchto energiích vlastně ty protony už lítají prakticky rychlostí světla. Jo. To znamená, spíše než o rychlostech, my většinou v částicové fyzice používáme takovou alternativní veličinu, která se říká hybnost. Jo. Takže když mě pak uslyšíte mluvit o hybnosti, tak to je proto, že kdyby mluvili o rychlosti, tak tam už bych se musel mluvit o nějakých desetinách tam místech na chvostu tady ty dlouhý řady devítek. Jo. Příkon toho urychlovače je samozřejmě obrovský a s tím souvisí účet za elektřinu. Jsem si jistý, že tady těch 20 milionů franků za rok, to ještě před inflací a energetickou krizí a tak. Tak. Takže jak už jsem zmínil, ten svazek vlastně na čtyřech místech po obvodu dochází křížení těch dvou protiběžných svazků a tam jsou potom umístěny v ty fyzikální experimenty, které potom už provádí měření. Takový dva nejvýznamnější z nich jsou experiment ATLAS, který je v podstatě pod CERNem, a taky experiment CMS, který je na opačné straně toho kruhu, jsou přesně prostě proti sobě. Jsou dva z toho důvodu, že vždycky v takovýchto experimentech se snažíte mít nějaký způsob, jak ověřit navzájem ty fyzikální výsledky. Jo. Takže kdybychom měli jeden experiment, v kterým bude nějaká chyba, třeba hardwareová, tak bychom neměli možnost ty výsledky žádným způsobem ověřit. To znamená, je opravdu dobrý mít minimálně dva, aby si navzájem kontrolovali. Jo. A existuje tam určitá i taková trošičku soutěživost mezi těmi experimenty. ATLAS a CMS. Jo, tak já se budu bavit už teďka jenom o ATLASu. Protože na ATLASu vlastně pracuji, jo, to je můj experiment, takže nemá smysl, abych mluvil o tom druhém. Tak. Takže teďka jsme srazili protony, vytvořili jsme nové částice, jo. Ale naprostá, jak jsem říkal už na začátku, naprostá většina prostě částic, které vzniknou v takovémhle urychlovači,
tak pokud obsahují něco jiného než tady tyhle ty čtyři elektron, proton, neutron, neutrino, tak jsou nestabilní. Jo? To znamená, že vlastně se to zase začne všechno rozpadat. Jo? To znamená, velmi často, pokud narodím nějakou novou hmotnou částici, tak se může rozpadnout extrémně rychle. A já vlastně v tom svým detektoru, kterým ten interakční bod obložím, tak já už nevidím přímo tu částici, kterou jsem vytvořil, ale vidím až ty produkty toho rozpadu. Jo? A to bude stejně tak případ toho Higgsova bozonu. Jo? Ten se nám tam okamžitě rozpadne. Jo? Já ji asi už nemusím znova se k tomu vracet. Jo? Tohle je příklad toho beta rozpadu, jo? Kde se mám vlastně d kvark v neutronu mění na u kvark, jo? Takže neutron se přeměňuje na proton. Jo? Takže stejně pomocí takovýchto interakcí se vám potom bude rozpadat i třeba ten Higgsův bozon. Jo? Tak Higgsův bozon je extrémně, extrémně nestabilní. Jo? Ta doba života 10 na minus 22, jo? To je 0, tečka, teď tam máte 21, 0 a pak až jedničku, jo? Sekund. To znamená, to samozřejmě v tom detektoru neuletí žádnou měřitelnou vzdálenost. To vznikne a hned se to rozpadne. Jo? Rozpadne se to na nějaké lehčí částice, které sami o sobě ještě taky můžou být nestabilní, takže můžete mít takovou celou kaskádu, jo? Třeba příklad tady, pokud se bude Higgs rozpadat třeba na ty částice dvojité V, tak ty sami o sobě taky žijí extrémně krátko, takže ty se budou pak ještě dál rozpadat na nějaké lehčí stabilní částice. Jo? Opět, protože to je jev v mikrosvětě, tak bude je řízen pravděpodobností, takže já nikdy nemůžu říct, že Higgsův bozon s nějaké srážce s určitostí vznikne. Jo? Prostě jestli tam vznikne nebo nevznikne, to je prostě dílem náhody. A stejně tak nemůžu říct, na kterou z těch koncových stavů se mi potom ten Higgsův bozon rozpadne. Jo? To znamená, tam je velké množství prostě náhodných dějů, které se skládají na sebe. Jo. Nicméně ty procenta, prostě ty pravděpodobnosti toho, na co se ten Higgsův bozon bude rozpadat, to už dokážeme spočítat, předpovědět. Jo? To znamená, pokud je to Higgsův bozon tak, jak ho předpovídá naše teorie, jo? Ten náš elegantní matematický model, který vznikl už před 60 lety, tak víme, že prostě v naprosté většině případů 57% se bude rozpadat na kvarky bottom, jo, pak na dvojité V, jo, a tak dále, tak dále. Typicky čím těžší částice, tím raději se na ní bude rozpadat, jo, protože on má rád ty hmotné částice. Jo. Tady tyhle ty dva rozpady, které jsem tady napsal, jo, to byly vlastně dva rozpady, ve kterých byl ten Higgsův bozon objeven, jo. Když se podíváte, kdybyste měli chuť číst ten graf, tak zjistíte, že rozpad na dva fotony nastává asi jenom v žádná celá 2% případů, jo? Takže to rozhodně není nějaký nejčastější rozpad. Jo? A ani ten rozpad na ty Z bozony, jo? Není nějak super častý. Jo? To znamená, to je proto, že vlastně, člověk by tak naivně čekal, tak nejsnáze objevíme prostě rozpady na ty, které se nastávají nejčastěji, protože tam budeme mít největší množství dat nabraných. Jo? Ale proto ještě vstupuje to, že ten experiment není schopen stejně dobře rozlišit prostě a vidět, jo, vyfotografovat prostě všechny typy částic stejným způsobem. Jo. Takže některé ty rozpady se experimentálně dají vidět lépe než jiné. Jo. To znamená, že tyhle ty dva byly takový vlastně nejlépe experimentálně prostě pozorovatelné případy. Tak. Takže pojďme se tedy podívat teď na ten experiment, jo? To znamená, už víme, že Higgsův bozon vzniká občas v nějaké srážce, že se rozpadne, že se může rozpadat na různé částice a teď jakým způsobem vlastně ten experiment je schopný ty procesy pozorovat, jo? Jakým způsobem děláme ty fotografie těch srážek. Tak. Takže jak jsem zmínil, mám experiment. Já pracuji na experimentu Atlas. Ten má tu nevýhodu, že to je tak veliký, že to vlastně nejde nějak pořádně vyfotografovat. Jo? To je jedna z takových málo fotografií, které jste schopni udělat prostě v toho experimentu.
takže já naštěstí s tím nemám, protože já si ho můžu nakreslit, jo, takže takhle to vypadá. Je to válec vlastně, jo, který má určité vrstvy, jo, někdy se říká, že to je taková cibule prostě, že jsou v něm vrstvy detektoru, no je to taková cibule, ale museli byste mít válcovou cibuli. Tak. Ty rozměry toho válce jsou celkem úctyhodné, jo, je to nějaký v podstatě plavecký bazén, jo, 25 na 46 metrů. Je to docela těžký, protože je v tom velké množství železa a pracuje na tom i celkem velké množství lidí, jo, 3000 lidí. Jsou ty, teda jenom ty vlastně vědci, jo, kteří nějakým způsobem analyzují data. Jo. Pak ještě tam je zhruba jednou tolik inženýrů, jo, techniků, administrativních pracovníků a tak dále. Vlastně dá se celý ten detektor chápat jako taková kamera, víceméně, která má asi 100 milionů vyčítacích kanálů, jo, což není až tak mnoho, jo, to vlastně možná dneska už foťáky některý mají obdobné množství pixelů, jo. Ale v čem teda je to unikátní, je ta frekvence, s kterou my jsme schopni vyčítat ty snímky, jo. 40 milionů snímků za sekundu dělá ten detektor. Jo. Není schopný pak všechno uložit, jo. Ukládá to asi s frekvencí 2 kHz, jo, ale snímá takovouhle frekvenci. A tato frekvence je prostě nutná kvůli tomu, že ten Higgsův bozon se tam vlastně nenarodí příliš často. Jo? Narodí se tam asi jednou za 12 sekund, jo? To znamená, abychom dokázali akumulovat dostatečné množství snímků, ve kterých bude Higgsův bozon, tak musíme jich udělat obrovské množství. Tady je ještě jednou trošku precizněji zpracovaný obrázek toho atlasu. Takové tři základní části, které ten detektor má, že uvnitř úplně nejblíž toho interakčního bodu, to je takzvaný dráhový detektor, který měří hybnost částic, jo, to je ta, vlastně jakou rychlostí by se dalo říct, se pohybují. Potom je takzvaný kalorimetr, který měří energii částic a pak máme ještě detektor, který se říká myonový spektrometr a ten má za úkol určit, jestli v tom té srážce vznikly částice myony. Jo. A vlastně, když tím projdu takhle od vnitřku ven, jo, takže začnu tím vnitřním detektorem, tak ten vlastně funguje jenom na tom principu, že je ponořen v intenzivním magnetickém poli. To znamená, když vznikne z té srážce nějaká nabitá částice, tak se v tom magnetickém poli bude zahýbat. Jo? A když jsem schopen měřit poloměr prostě toho zakřivení, tak z toho jsem schopný změřit hybnost té částice. Jo? Ten vnitřní detektor, to není nějaký médium, jo? Že by to bylo prostě vyplněno nějakým plynem nebo něčím, to jsou ve skutečnosti jenom vrstvy křemíkových detektorů, které připomínají velmi to, co máte prostě v těch kamerách. Jo? Prostě to křemíkový čip. A to, co já vlastně ve skutečnosti měřím, není celá dráha, ale jenom body prostě v místech, kde mi ta dráha protíná prostě vrstvu toho křemíkového detektoru. Jo? A to, že vím, že tam proletěla částice a s jakou měla hybnost, tak určím podle toho, že jsem schopen prostě proložit těmi body nějakou tu křivku prostě po správném poloměru. Tady to potom je fotka, jak to vypadá, prostě jeden z těch válců. Tam vidíte vzadu, to jsou ty už jednotlivý křemíkový destičky. Jo. Tak kalorimetry, ty vlastně fungují na tom, ty měří energii a fungují na tom principu, že vlastně se snaží zastavit prostě tu částici, jo, třeba elektron nebo foton, takže ho vlastně úplně rozbijou, jo, na malé komponenty. A potom vyčtou vlastně tu energii v nějakých detektorech. Jo. A to, že aby se ta částice prostě rozbila, rozložila na ty sekundární a pak terciální a kvartiální částice, tak je způsobeno tím, že tam je nějaký velmi těžký materiál. Jo. V atlasu máme olovo a ocel. Jo, a to je vlastně ten důvod, proč je to tak těžký. Jo. Takže to není, že by tam byly nějaký super těžký detektory, ale prostě ty vrstvy toho železa, který mají za úkol jenom to, že prostě produkují nějaký ty sekundární
částice a vzniká prostě, tím se absorbuje ta energie, ty primární, tak to je, tam, na to je tam potřeba ten těžký materiál. No a úplně na vnějším plášti toho detektoru je ten myonový spektrometr, to je vlastně největší, na objem největší část detektoru Atlas. A ten jenom využívá prostě takový zvláštní schopnosti, že myony jsou relativně málo interagující částice. To znamená, když proletí skrz ten kalorimetr, skrz všechno to olovo a všechno to železo a dostanou se až do toho vnějšího detektoru, tak my víme, že to musel být myon. Žádná jiná další částice nemá tuhle tu schopnost, tak není takhle penetrativní. Tak. Takže když se pak tyhle ty obrázky dají dohromady, jo, tak my jsme schopni prostě určit, jestli vidíme proton, nebo neutron, nebo myon, nebo neutrino. Prostě čistě podle toho, v jakých těch částech toho detektoru interagovala. Jo? To znamená třeba, pokud zanechá stopu ve vnitřním detektoru a proletí skrz všechny kalorimetry a zanechá stopu v tom myonovém spektrometru, víme, že to je myon. Takže když to má stopu a interaguje to v kalorimetrech, tak víme, že to bude proton. Když to nemá stopu a interaguje to v kalorimetrech, víme, že to byl neutron. Jo, a tak dále. Tady je třeba jenom příklad, jak vypadá jeden takový reálný snímek prostě rozpadu Higgsova bozonu na tau leptony. Jo. Vybral jsem si zrovna tenhle ten snímek z toho důvodu, že to je vlastně měření, do kterého jsem já osobně přispíval, takže je mně blízký. Tak. No a tím se dostáváme k poslednímu dílu toho celé té naší dlouhé cesty. A to je vlastně ta statistická analýza, jo? To je to, ten konec, prostě to, co musíte udělat, když nasbíráte všechny ty snímky z toho detektoru, tak jak můžete říct, že v těch datech je nebo není prostě nová částice. Jo. Tak. Tak jak vůbec můžeme prostě říct, že nám tam vznikla nějaká nová částice, nebo že nám tam vznikla nějaká částice, když vlastně ji nevidíme, jo? Vidíme jenom rozpadové produkty. Tak tady můžeme využívat opět prostě zákony o zachování, jo? Tentokrát zákon zachování energie. Prostě pokud my jsme schopni změřit energie a těch rozpadových produktů, jo? Tady je třeba příklad rozpadu Higgsova bozonu na dva fotony, jo? Tak pokud já jsem schopen změřit ve svém detektoru energii těch dvou fotonů, jo, v těch kalorimetrech, tak já dokážu spočítat, jaká musela být hmotnost té mateřské částice, z které ty fotony vznikly. Jo. To je prostě důsledek zákona zachování energie a hybnosti. Jo. Ta energie se nemůže prostě ztratit. Jo. To znamená, ta hmotnější částice, ten Higgsův bozon, prostě část té své hmotnosti přeměnila na kinetickou energii těch dvou fotonů. Pokud já kinetickou energii těch fotonů změřím, dokážu to dosadit do vzorečku a spočítat, jaká musela být hmotnost té částice. To znamená, to je super, prostě vypadá to, že mám hotovo, jo? To znamená, já prostě, když vidím snímek, na kterém změřím dva fotony, tak můžu prostě ho vzít, spočítat hmotnost té mateřské částice, říct, mám objeven Higgsův bozon a má takovou a takovou hmotnost. Jo. Tak. Ve skutečnosti to bohužel takhle jednoduchý není, jo, a to z toho důvodu, že pro naprostou většinu těch rozpadů, no vlastně pro všechny ty rozpady, jo, ten Higgsův bozon není jediný způsob, kterým můžu vytvořit pár fotonů. Jo. Ten můžu vytvořit prostě strašnou spoustou jiných fyzikálních procesů, které v tom standardním modelu jsou. Jo. To znamená, já když vidím jeden snímek, na kterém mám dva fotony, tak ono to může vypadat jako rozpad Higgsova bozonu, ale já si nikdy nemůžu být jistý, že to je prostě Higgsův bozon, anebo jestli to je nějaký jiný proces, který jenom vypadá jako rozpad Higgsova bozonu. Jo. Někdy se říká, že to je jako hledání jehly v kupce sena, ale ve skutečnosti to je mnohem složitější, jo? Najít jehlu v kupce sena, na to vám stačí magnet a trochu trpělivosti, ale tohle je spíš hledání sena v kupce sena. Hledáte seno, který vypadá úplně stejně jako všechny ostatní kusy sena, ale má nějak
takovou speciální vlastnost. No a abyste toto byli schopni udělat, tak musíte prostě teda sáhnout na tu neoblíbenou disciplínu, matematickou statistiku a udělat si nějakou studii. A to, co se tak zjednodušeně, trochu to zjednoduším, to, co se používá, je takovýhle graf, kterému se říká histogram. Jo. Možná, že už to někdo slyšel o histogramech, to se používá i v jiných oborech než ve fyzice. A je to vlastně graf, na který budete vynášet na osu x, vynášíte nějakou veličinu, jo, to bude v našem případě hmotnost. A na ose y budete vynášet četnost, neboli počet případů, který pozorujete s tou danou hmotností. Jo? To znamená četnost versus hmotnost. No a teď, když máte ten jeden svůj, uděláte to svoje jedno měření, kde máte nějaký ten případ, který vypadá, jako že by mohl pocházet z rozpadu Higgsova bozonu, tak si ho tady dáte prostě s tou správnou hmotností, uděláte si, přičtete si tady jedničku a pokračujete v měření. A teď měření běží, jo, pozorujete druhý případ, který má úplně jinou hmotnost, tak to se dáte, tady přičtete si jedničku do grafu a jedete dál. A jak běží čas, prostě akumulujete data, jo, ty experimenty, než vůbec byl objeven Higgsův bozon, tak běžel prostě přes rok, no, možná dva roky. Takže vám tam budou prostě takhle přibývat eventy, pak už se vám začne stávat, že se stejnou hmotností budete vidět víc těch snímků, jo? To znamená, tady třeba s touto hmotností už vidíme prostě tři případy. Jo? A jak běží čas, tak se vám tam najednou prostě začnou objevovat nějaké struktury v tom grafu. A když naberete dostatečně velké množství, jo, těch dat, tak už můžete začít nějakým způsobem interpretovat. Jo? Takže třeba pokud ten graf vypadá nějak takhle, tak tady vidíte, že máte nějaký tvar prostě, který by se dal popsat takovouhle nějakou spojitou křivkou prostě hladkou, ale v jednom místě se vám zdá, že máte nějaký prostě přebytek, jo, eventů, jo, přebytek případů, nějakou jednou konkrétní hmotností, jo, tomuhle se říká peak, jo, z anglického slova hrbol, jo. Většinou, kdykoliv máte v datech nějaký takový herbol, tak to už je prostě podezřelý, jo? Protože co to znamená? To znamená, že s tou hmotností 125 GeV vám tam vznikalo větší množství těch párů, fotonů, než těma jinýma energiema, jo? Jinýma klidovýma hmotnostmi. Jo, to znamená, že to by nastalo v případě, že byste vytvářeli částici, která má hmotnost nebo klidovou energii 125 GeV a rozpadala se vám potom na foton. Jo, zatímco ty ostatní částice, ostatní případy prostě mu vznikají nějakou náhodnou kombinací nějakými jinými procesy. Jo. A pokud prostě takhle, takovýhle graf vidíte, tak to už je velmi, velmi silná indikace toho, že jste objevil nějakou novou částici. Tak, a to se skutečně stalo prostě v roce 2012. Prostě detektor Atlas i detektor CMS dokázali naakumulovat dostatečné množství dat, aby tady ten přebytek případů prostě s nějakou přesnou hodnotou hmotnosti začal být viditelný nad tím pozadím. Jo? Nad to tím pozadím, který nemá tu přesně definovanou hmotnost. Jo, vidíte, že tenhle ten graf, který se tedy objevil pak v publikovaném článku, vypadá trošku jinak, než to, co bylo v té mé malůvce. Jo, vidíte, že to pozadí, jo, prostě toho sena je tam daleko, daleko víc a my opravdu vidíme jenom velmi, velmi jemný prostě přebytek eventů, jo, přebytek případů s nějakou prostě konkrétní hmotností. Jo, když potom to analyzujete trochu víc, tak zjistíte, že prostě střed toho hrbu je v nějaké prostě hodnotě, která odpovídá asi 125 GeV, což je tedy hmotnost prostě té vaší částice. Objevili jste novou částici. Tak. Tohle je jeden z těch datasetů, který byl tedy studován, z kterého byl potom vyhlášen ten objev. Jak jsem řekl, ten druhý dataset, ten obsahoval rozpady
na ty bozony Z. Jo. Ale byl to podobný graf. Jako tak. Takže ten objev byl vyhlášen 4.7.2012. To znamená, to už prostě byli si ti fyzici, nebo možná bych mohl říct, i my jsme si byli už dostatečně jisti tím, že prostě ten hrbolek, který tam vidíme, že to není nějaký instrumentální artefakt, že to není nějaká chyba prostě v měření, ale že opravdu tam se nám rodí částice s nějakou konkrétní hmotností, která se potom rozpadá a my tam vidíme jako přebytek prostě případů v tom našem grafu. Takže takhle potom tedy vypadalo to vyhlášení a opravdu, jo, já ještě trošku vedu na pravou míru to, co jste říkala v tom úvodu, jo, tak skutečně v té době probíhala v Melbourne taková největší částicová konference ICHEP. Nicméně ten objev nebyl vyhlášen v Melbourne, byl vyhlášen v CERNu, jo. A to z toho důvodu, že CERN má prostě politiku, že nový objevy se nemůžou vyhlašovat mimo prostě mimo CERN, jo. To je prostě zakázáno. No, takže to byla taková zajímavá situace, že prostě v době probíhající největší konference najednou CERN řekl, že budeme mít prostě mít seminář, kde budeme prezentovat status prostě měření Higgse. A oni se to snažili držet v tajnosti, že oni neřekli, objevili jsme Higgse, budeme řekli prostě seminář, kterým budeme prezentovat nové výsledky. No ale k všem zasvěceným bylo jasné, že to musí být prostě objev pro ně, kdyby to byl jenom seminář, kterém prezentují nějaký průběžný výsledky, tak to udělají v tom Melbourne. A tím, že to bylo v CERNu, tak prostě už všichni vlastně věděli, že to bude objev. Což pak samozřejmě znamenalo, že to auditorium bylo úplně beznadějně plný. Já jsem tam zrovna v tu dobu dělal doktorát. A tak jsem si řekl, no tam bude asi hodně lidí, tak tam půjdu půl hodiny předem. No tak to jsem neměl vůbec šanci se tam dostat do té místnosti. Tam půjdu lidi, kteří šli ve 4 ráno si stoupnout do té fronty, tak ty už se tam nedostali, ale ty, co tam šli ve 3:30, tak ty už se tam dostali. Takže byl to takový moment, kdy vlastně fyzikální seminář prostě spíš připomínal nějaký rockový koncert a musím říct, že to bylo jako neuvěřitelný období a taková ta míra toho nadšení byla skutečně uchvatná. Tak v roce 2012 tedy už autoři vlastně toho matematického triku, který umožní vlastně zavést hmotnost do toho popisu částic, tak v té době už to už bylo pozdě, aby si jim dali Nobelovu cenu v roce 2012, poněvadž to se rozhoduje nějak už hrozně moc dopředu, takže oni museli dostat až 2013. Jo. Ve skutečnosti na tom matematickém aparátu pracovalo víc lidí. Jo. Oni museli vybrat vlastně dva až... Nobelova cena se nedává více než 3 lidem, takže oni vlastně vybrali dva takový asi, jako co mají největší zásluhu na tom konceptu prostě toho Higgsova bozonu, což byl teda Peter Higgs a Engler. Tak. Ještě bychom si mohli položit otázku, jestli teda opravdu je to Higgsův bozon. Jo? My jsme objevili prostě novou částici, to víme v podstatě jistě. Jo? Dneska už tam ten hrb, ten pík vidíme daleko zřetelně, vidíme ho na strašné spoustě i jiných těch rozpadů. Jo, ale mohla by to být prostě nějaká jiná částice, která není Higgsovým bozonem, jenom prostě náhodou jsme ji objevili v době, kdy jsme se snažili najít Higgs. No, tak pojďme si to rekapitulovat. Tak byl objeven dvouma experimentama, což je důležitý, jo, to znamená, není to instrumentální nějaká chyba, jo. Důležitý, rozpadá se na správné částice správně často, jo, to znamená, prostě splňuje ty vlastnosti pravděpodobnosti, který předpovídá prostě ten model, jo, a má i správné další vlastnosti, jo, můžeme potom už měřit kromě jeho těch rozpadových pravděpodobností ještě další vlastnosti a on prostě všechny splňuje tak, jak by měl správně Higgsův bozon. Takže můžeme teďka říct, že ano,
opravdu to je Higgsův bozon. Jo. Ta závorka je tam proto, protože fyzici nikdy neříkají nic s určitostí, ale ta pravděpodobnost, že se mýlíme, že to je něco jiného, je už v současné době tak malá, že prakticky asi můžeme říct, že je nulová. Tak. A tady tedy zakončím tím grafem, který jsem na začátku trošku nastínil, kde jsem říkal, že pokud tedy bychom pozorovali Higgsův bozon, tak bychom očekávali, aby síla interakce prostě s ostatními částicemi elementárními byla přímo uměrná hmotnosti těch částic. No a tohle to jsou současný, prostě to už není z roku 2012, ale to je prostě teďka nejposlednější výsledek. A vidíte, že skutečně pro ty částice, pro které jsme to schopni změřit, jo, což tedy nejsou všechny z té periodické tabulky, ale je to velká část, tak vidíte, že skutečně ty bodíky krásně na té přímce leží. Jo. Samozřejmě, když pak člověk udělá podíl, no, tak vidíte, že některý jsou trošku nahoře, některý dole, ale chybové úsečky, jo, v rámci prostě chyby, a je tam parádní soulad s tou teorií. Jo. To znamená opravdu, to, co pozorujeme, je Higgsův bozon. To znamená, ten poslední díl skládačky zapadl na své místo. Jo. Já ještě podotknu, že z mého pohledu to je absolutně fenomenální, že Higgs napsal ten článek v roce 62, myslím, jo, nebo 3. A tak řekněme 62, jo. To znamená 50 let potom, co ten teoretik prostě přišel s nějakým nápadem, jak by se dal prostě něco udělat, jo, víceméně matematický koncept, jo, napsal o tom článek, tak 50 let to trvalo, než se to potvrdilo a bylo to přesně tak, jak on předpověděl. Jo. Dokonce to bylo tak úspěšný, ta teorie, jo, že my jsme se o tom učili prostě na přednáškách v době, kdy ještě dávno Higgsův bozon objeven nebyl. Jo, a vlastně nevím, jestli nějaký jiný fyzikální objev prostě, nebo jiná fyzikální hypotéza prostě si zasloužila takovouhle poctu, že by se přednášela v základním kurzu na vysoké škole ještě v době, kdy to vlastně není vůbec ověřený, jo, kdy je to skutečně jenom hypotéza. Tak, samozřejmě LHC by strašně rádo ještě našlo nějakou jinou fyziku, jo, tak my doufáme, že Higgsův bozon není poslední věc, jo, kterou LHC objeví, jo, doufáme, že ještě před sebou nějakých 10 let prostě běhu máme, jo, jsme zhruba v půlce prostě toho času, jestli se nemýlím. Čekají nás nějaké ještě upgrady, že se bude vylepšovat jak urychlovač, tak detektor. A bylo by dobré objevit ještě něco dalšího, jo, že prostě, aby se ty dveře jenom nezavřely prostě za Higgsem, ale aby jsme prostě našli nějaké nové záhady, které prostě můžeme, na které můžou potom teoretici upřít svoji pozornost a zase posunout lidské znalosti dál. Tak to je všechno ode mě a děkuji vám za pozornost. Tak já vám moc děkuji za velice zajímavou přednášku. A teďka je tady čas na dotazy, takže já sice máme něco v chatu, ale já se zeptám nejdřív, jestli máme nějakou otázku tady v sále. Tak tady vidím hnedka otázku. Já jsem četl, že i při tom spuštěném experimentu se podaří zachytit Higgsův bozon jednou asi za několik minut. Jestli je to pravda, tak jak je to možný? No, je to možný, no. Já to jako to číslo vám neřeknu přesně, ale tak vzniká jednou za 12 sekund, jo. Ale my samozřejmě nejsme schopni vidět všechny ty případy, protože ten detektor nemá 100% účinnost, jo. Takže jako jednou za pár minut tomu bych asi i dokázal věřit, jo. Kdybyste mi řekl, že to je jednou za hodinu, tak bych vám taky asi řekl, že je to možný, jo. To už jako nevím přesně, jo, ale rozhodně prostě jsme schopni vidět opravdu jenom určitý procento, jo, prostě těch případů. No, jak jsem tam ukazoval, naprostá většina se rozpadne na ten B kvark, jo, pár B anti B. To je extrémně náročný, poněvadž tam prostě
kvarky, to je to nejčastější, co vzniká prostě v srážkách. Takže tam nehledáte prostě jahlovku ksesena, ale v celém stohu prostě obrovsky. No, tam je opravdu ten poměr toho Higgsova bozonu k tomu pozadí tak veliký, že se to experimentálně hrozně těžko hledá. Takže tam je prostě, to je to účinnosti toho detektoru. Tak já teďka tady využiju otázku z chatu. Dobrý den. Jestli to chápu správně, tak my nevíme, jestli je elektron v případě kvarky a tak podobně nedělitelný. Jenom si to myslíme. Je to tak, no. Prostě samozřejmě my nemáme důvod, jo, prostě předpokládat, že jsou dělitelný, protože prostě jsme zatím neviděli žádný experimentální důkaz toho, že by byly dělitelný. To znamená, taková ta současný model prostě, s kterým pracujeme, předpokládá, že jsou nedělitelný. Samozřejmě teoretičtí fyzikové, jo, ty samozřejmě už dávno mají modely, prostě teorie, které předpokládají dělitelnost kvarků a dělitelnost leptonů. Já dokonce momentálně teďka pracuji na měření, které má hledat, jestli náhodou tau lepton není složená částice a tudíž nemůžeme najít nějaký excitovaný stav. Jo. Takže samozřejmě nejpravděpodobnější současná teorie, uznávaná, předpokládá, že jsou nedělitelný, ale samozřejmě fantazii můžete nechat klidně běžet, jo, a vymýšlet prostě modely, kde budete mít dělitelný. A pak samozřejmě zajímavý, že ten model předpoví nějakou efekt, který se potom dá měřit. A teď prostě pokud ho jsme schopni vyvrátit, jo, řekli, tenhle ten efekt tam není v těch datech, tak víme, že ten model je špatně. Jo. Tak a ještě tady k tomu doplňující dotaz. Jestli by bylo teoreticky možné dělit do nekonečna a jak by to případně fungovalo? Pokud je premisa špatně, jak víme, že je konečná a jak se to zjistí? Tak to je spíš taková otázka filozofická. No já nevím. Jako my nejsme schopni dělit do nekonečna, poněvadž nemáme energii na to, abychom dělili do nekonečna. Jo? My dokonce nejsme schopni ani jako přiblížit částice na tak velkou blízkost, aby jsme začali cítit třeba efekty gravitace. Jo? Natož pak, abychom třeba byli schopni vidět nějakou strukturu prostoru, jo? Jestli prostě je nějakým způsobem nějaká minimální vzdálenost, aby se musela ještě jít do daleko vyšších energií. Takže jako samozřejmě tam je to opět prostě prostor nějakých spekulací. Spíš by asi na teoretického fyzika otázka. No. A máte tady ještě od stejné tazatelky pochvalu za skvělý vizuál přednášky, takže... Jo, děkuju. A máme tady nějakou další otázku? Ano, já vám pošlu takhle ten mikrofon, tak mluvte prosím do toho, jo. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jestli se dá říct, jestli to je k něčemu vlastně jako aplikovatelný tyhle výzkumy, to je jedna otázka, jakoby jo. Teoreticky jako k čemu by to mohlo být v našem světě. A pak druhá otázka, proč se té částici říká božská částice? Jo, dobře, tak dvě otázky. Tak asi nejdřív odpovím na tu první, jo, to mám rád. Tak tam se dá odpovědět vlastně dvouma způsobama. Jo. Dost často se odpovídá takovým způsobem, že se řekne, jako, jo, každý výzkum má nějaký svůj vedlejší produkty. Jo. To znamená, vy můžete říct prostě, v CERNu vzniknul World Wide Web, jo? To znamená, že prostě to, čemu dneska říkáme internet, to prostě vzniklo v CERNu a kdyby nebyl CERN, tak prostě nemáme World Wide Web. Jo? Nebo prostě vymysleli nějaké metody prostě na diagnózu prostě nádorů a tak dále. Jo? Rozvíjí se prostě ta technologie třeba supravodivých magnetů, jo? Kryogeniky a tak dále. Jo, LHC myslím, že je v současné době vlastně největší objem supratekutého hélia na Zemi, jo, a prostě takovýhle jako inženýrský prostě, tomu se říká v angličtině spin-off, jo, že to je prostě něco, co není cílem toho výzkumu, ale co vzniká jako vedlejší produkt. Ale já to nemám moc rád, protože v podstatě otázka je, jestli tuhle tu odpověď nemám rád, protože otázka je, jestli by třeba, kdyby se ten výzkum, ty peníze napřeli přímo na ten výzkum supravodičů, tak možná, že nakonec dosáhnete stejného výsledku taky. Jo. Ale já si myslím, že správná otázka je, že
i ten samotná fyzika prostě, jo, to, co my zkoumáme, ten standardní model, prostě jednou bude prakticky použitý, pokud prostě bude teda pokračovat ten vývoj toho lidstva prostě tím stejným směrem, jako furt pokračuje. Jo. Když se pojádáte do historie, jo, tak v podstatě všechny fundamentální objevy, jo, nakonec našly uplatnění prostě. Jo, já vím, že to je jenom vlastně moje přání, by se dalo říct, jo, to já to samozřejmě nemůžu říct s určitostí, ale hluboce v to věřím, jo, že proč se toto dělo prostě po celou historii lidstva, jo, každý takovýhle důležitý objev nakonec našel uplatnění v praxi, tak nevidím důvod, proč toto by se to mělo zastavit zrovna teď a už prostě jednou Higgsův bozon nebyl k něčemu užitečný. Takže jako možná jsem snílek, ale já říkám, že naši potomci jednou prostě, já nevím, budou lítat k Alfě Centauri kvůli tomu, že jsme dneska, no, před 10 lety objevili Higgsův bozon. Tak. A ještě tam byla ta otázka. Ta božská částice, jaký, jo, to má původ? Já, tak to je dost nešťastný pojem. Jo. To zavedl nositel Nobelovy ceny Lederman, on byl, myslím, ředitel toho urychlovatého, toho výzkumného centra ve Fermilabu v té době, kdy to zavedl, a i kvůli tomu, že měl Nobelovu cenu, tak to byla velká autorita, takže to po něm pak začne opakovat ten pojem a snaží se to jako naznačit, že prostě to je to, co tam dává tu hmotu prostě do toho matematického modelu, jo, to znamená, bez toho by byly částice nehmotné, takže když tam prostě zavedeme tady to Higgsovo pole, uděláme nějaký ty matematické triky, tak prostě najednou dostaneme hmotné částice. Jo? Takže jakože božská částice vytváří hmotu. Jo? Ale samozřejmě to bylo velmi nešťastné, poněvadž, jo, v Americe tam nemají rádi, když se prostě rouhá, že jo, proti Bohu. A navíc ani si myslím, že to není úplně jako přiléhavý prostě označení, jo? Poněvadž to není ani tak ten Higgsův bozon, co by generoval tu hmotu, jo? To je prostě celý ten to Higgsovo pole, a to já nechci zabíhat do těch detailů. Jo? Ten Higgsův bozon je spíš vedlejší produkt prostě něčeho, co jste museli do té teorie zavést, abyste prostě vytvořil hmotu těm částicím, jo? Přiřadil hmotu těm částicím. Jo? Takže on spíš to není ani tak ten Bůh, jako nějaký odpadlík, který vám zbyde, s kterým nevíte co, tak z toho musíte říct, že to bude nová částice. Jo, takže tak, no. Tak nešťastný PR, to nebylo dobrý, to se nás hodně potom šilo se do částicových fyziků kvůli tomu. Tak další otázky. Pardon, na mikrofon, počkat, prosím. Já bych se chtěla zeptat, vy jste se zmínil o pravděpodobnosti. Mohl byste říct, jestli ten urychlovač je schopen nějak ovlivnit tu pravděpodobnost toho procesu? Ne. To je úplně to je vlastně fundamentální princip prostě, na kterém stojí celá fyzika, že my si myslíme, že fyzikální zákony jsou v čase neměnné. Jo. Bez toho. A to je třeba zajímavé, já jsem tady mluvil o tom zákonech zachování, že k ním vždycky přísluší nějaká symetrie. Tak právě třeba toto, že fyzikální zákony se s časem nemění, tak potom implikuje, že se zachovává energie. Jo? Takže prostě to je něco, na čem se prostě postavená celá fyzika. Takže my předpokládáme, že samozřejmě ty pravděpodobnosti jsou daný prostě fyzikálními zákony a my jenom zkoumáme prostě, jaký jsou, měříme. A já jsem experimentátor, tak já jim změřím, jo, a pak se porovná s tím teoretickou předpovědí, jestli to sedí prostě s tou předpovědí. Další dotazy? Ano. Já bych se zeptal, jaký je vztah mezi tím Higgsovým bosonem a gravitonem? No, to je zajímavá otázka. Já bych řekl, že vlastně žádnej prostě. Jo. Graviton je něco jiného. A to souvisí s tím, že prostě, že jo, když normální člověk mluví o hmotnosti, tak mluví o
ty gravitační hmotnosti, jo, to znamená, že prostě tahle myš je lehčí než tady ten na židle, jo, tak to je vlastně takzvaná gravitační hmotnost, jo, to znamená, to je úměra prostě, jakou silou potom bude působit gravitační síla na ten objekt, jo. A pak je prostě setrvačná hmotnost, to je to, o čem jsem já mluvil, jo, to je ten odpor k urychlování, jo. A vy vlastně můžete docela dlouhou dobu pracovat ve fyzice, aniž byste prostě postulovali, že jsou to stejné veličiny. Jo. V částicové fyzice budete vždycky mluvit jenom o setrvační hmotnosti. Tam gravitační hmotnost nehraje žádnou roli. Jo. Existuje jeden důvod, proč tyhle ty hmotnosti jsou stejné, a to je obecná teorie relativity. Až když zavedete obecnou teorii relativity, tak musíte postulovat, že gravitační a setrvační hmotnost jsou stejné. Jo, ale do té doby, prostě dokud byla jenom newtonovská mechanika, jo, tak, jo, za Newtona, prostě až do 20. století gravitační hmotnost a setrvačná mohly, jako oni většinou asi se předpokládalo, že jsou stejný, jo, protože experimentálně to vypadá, že to je to samý, ale prostě až v obecní teorii relativity to potřebujete vlastně položit stejný. Jo, a v částicové fyzice vy vlastně tu gravitaci žádným způsobem nějak jako takový ty klasický prostě, teď budu mluvit o standardním modelu, tak tam gravitaci vůbec nemáte, to znamená, gravitační hmotnost vás nezajímá, prostě to, co cítí Higgsův bozon, to je ta setrvačná hmotnost, jo. A pak když chcete začít rozšiřovat prostě tu teorii třeba o gravitaci, což o to pokusy jsou, ne příliš úspěšný, ale no tak byste zavedl graviton a ten by zase cítil tu gravitační hmotnost, jo. Ale vlastně je to úplně jakoby jiná částice, jo, nesouvisí to prostě s Higgsovým bozonem. Jo, protože opravdu Higgsův bozon není z gravitací, jo, to není gravitační hmotnost, co on by generoval, ale ta setrvačná. Takže v tom klasickém modelu těch čtyř základních sil, tak vlastně jako to chcete rozšířit na to, že teda je tam vlastně pátá síla, která je... Ne, pozor. Klasicky jsou čtyři síly, ale částicoví fyzici vždycky mluví jenom o třech. A no, když a čtvrtá měla být gravitace. Kdybychom to chtěli odšířit, tak to bude čtvrtá. Gravitace a setrvačnost jsou jakoby různý dvě síly, ještě věci. Jako čtvrtá a pátá? Ne, to je setrvačná hmota je Higgsův mechanismus a gravitační je gravitace. Higgsův mechanismus už tam je, to znamená, že potřebujete pátou sílu. To už tam máte. Gravitace by byla ta čtvrtá. Tak kolegyně tady na mě ukazovala, že máme nějaké otázky v chatu, takže... Jo. Dobrý den. Existuje v současném vesmíru i přírodní bozon? Jaký? Je tady psaný přírodní, jako já bych typoval, že to myšleno jako přírodní Higgsův bozon, jakože jestli se někdy vyskytuje v přírodě, ale aha. Je tady specifikovaný. No, tak jako prostě v takovýmhle tom, té formě prostě ty částice, která se pak rozpadá, tak ne. Jo, jako on může asi vzniknout nějaký, já nevím, teď plácnu prostě supernově, nevím, jestli nemůže dojít k nějaký dostatečně energetický srážce částice, aby vzniknul Higgsův bozon na chvilku. Spíš bych si řekl, že ani ne, jakože ty energie nejsou dostatečně veliký, že opravdu tedy místo ve vesmíru, kde s určitostí vznikají Higgsovy bozony, tak bude prostě zřejmě zatím jenom CERN, LHC. Jo, prostě nestabilní částice, oni můžou vzniknout na chvilku, jo, ale prostě to tady nebude lítat kolem, to se rozpadne. Díky, další otázky. Objevilo se za těch 10 let od toho Higgse teda něco z té nové fyziky už? No neobjevilo samozřejmě, to bychom tady měl přednášku o nové fyzice. Jako byly náznaky, jo, byly náznaky. Byl dokonce jeden extrémně silný náznak, který ale pak bohužel zmizel. To bylo velký zklamání prostě. Jako jsou prostě takový, spíš než že bychom objevili nějakou novou částici, tak objevujeme třeba v nějakým nepřímých, jo, že měříme nějakou právě třeba pravděpodobnost rozpadu nějakých B mezonů, jo, jestli znáte, my
toho Melčiševského, tak to, čím on se zabýval na doktorátu, tak prostě tam se mě, to jsou nějaký vzácný prostě rozpady a ten tam, když jste schopni a přesně změřit tu pravděpodobnost, že ten rozpad nastane, tak to je třeba citlivý na nějakou novou fyziku. Jo. To znamená, tam v těchto těch jako nepřímých měřeních s nějaký náznaky, že by prostě mohl být rozpor s tím standardním modelem, se začínají objevovat. Teď takový poslední byl, teď se velmi přesně měřil magnetický moment myonu. Jo. Ta částice myon má vlastně se chová jako malý magnetek, jo, a to se dá poměrně přesně změřit a dá se to i poměrně přesně spočítat, jo, jak velký je ten moment magnetický, jo, a tam jsou vidět nějaké rozpory. Ale to nesouvisí teda s LHC, jo, to byly jiný experimenty. Takže jako určitý náznaky prostě toho, že bude něco nového, existují, ale něco tak prostě solidního, jo, jako prostě třeba objev toho Higgse jsme zatím neměli. Jinak to jsem neřekl, jo, já jsem tady chválil tu teorii, ale je v podstatě docela jasný, že to není konečná teorie, ta teorie všeho prostě. Jo. Tam jsou docela silný problémy prostě v té teorii, jo, jako i koncepční, i takový, že estetický prostě, že ona má strašnou spoustu volných parametrů, jo, který musíme změřit a dosadit prostě do té teorie, jo, zatímco ty představujeme, ta konečná teorie, ta bude mít tu nějakou tu jednu konstantu a všechno ostatní už ní se bude rád odvodit, jo. Pak třeba taky nevysvětluje, co tvoří prostě tři čtvrtiny hmoty vesmíru, jo. To je trochu drobný problém, jestli jste slyšeli někdy o temné hmotě. Tak to není prostě žádná z těch částic, kterou jsem tady dneska ukazoval. To musí být nějaká nová částic, ale co to je, jsme zatím nezjistili. Tak, tamhle další dotaz. Já bych se chtěl zeptat, pořád mluvíme o částicích, tak jestli to opravdu jsou částice, čili jestli jsou takhle lokalizovatelné do bodu, nebo jestli mají působnost nějakou mnohem globálnější. No, nevím, jestli jsem se zeptal správně, nebo jestli to dává smysl. No, to je dobrá otázka, nad tím taky dost často přemýšlím. Tak, že pokud někdy studujete fyziku, tak si začnete prostě tou kvantovou mechanikou, kde se učíte, že prostě ve skutečnosti částice nejsou bodový, že jo, ale že jsou nějaký vlnový funkce a že prostě elektron může protunelovat prostě bariéru a podobně. A pak přijdete tady na částicovku a tam vám zase se vrátíte k té představě těch kuliček, jo. Tak prostě při těchto těch energiích, jo, a způsob, kterým my jsme schopni to zkoumat, jo, to znamená, my na takovýchto srážkových experimentech, my vlastně vůbec nevidíme jako nějakou časovou závislost toho procesu, jo. Jo, takže my prostě máme ten počáteční stav, letí proton, pak se něco stane, něco vznikne a my vidíme ten koncový stav, jo. Co se prostě dělo mezi tím, jo, v těch zlomkách vteřiny, jakože bychom udělali si nějakou animaci toho, jak probíhá ta reakce. To vůbec nejsme schopni. A v takovémhle režimu vlastně skutečně ta představa toho, že to jsou prostě kuličky, které do sebe narazí, tak je docela dobrá. Jo. Samozřejmě, když pak přejdete k atomové fyzice, tak zase už budete mít trošku jinou tu představu. Takže já bych vám asi řekl, ano, jsou to nějaké vlny, prostě nějaké vlnové balíky a něco se tam děje, prostě když se sráží, jo, a asi zřejmě, kdybyste měl nějaký za těch 50 let, až budeme schopni prostě třeba nějaký lepší způsobům zkoumání, tak třeba budou už nějaký animace schopný udělat. Ale jako v současné době opravdu ta kulička je dobrá představa. Zřejmě se tam děje něco složitějšího, ale nemá cenu jako si tím moc zatěžovat tu představu. No, ono i tak je to dost složitý. Tak, vezmeme zase otázku z chatu. Ta gravitace nefunguje jenom pro částice navzájem, nebo i elektron versus Země? Jinými slovy, padají vám v CERNu částice na spodek trubek, anebo se vznáší? No, padají. Tak nefunguje jenom mezi, jo, prostě. Ale to je zajímavá otázka nad tímhletím, to jsem se dokonce s tím mám osobní zkušenost, že se mě na to ptal jeden můj spolužák, který nedělal částicovou fyziku, a ptal se, jak to, že nám to tam prostě
ten proton, když on tam letí několik hodin až dnů, prostě v té trubici, podá dokola, jak to, že nespadne prostě na zem, jo. A moje první odpověď byla prostě samozřejmě chybná, že říkám, no to je ta gravitace zanedbatelná. Ale samozřejmě není, jo, protože ta gravitace je od té Země a to je samozřejmě, a že už od Galilea víme, že prostě peříčko a kladivo ve váku padají stejně rychle, to znamená i proton ve váku padá stejně rychle jako kladivo. To, proč nespadne na Zem, je, protože jsou tam ty magnety, jo, který nejenom drží na zakřivený dráze, ale i způsobují to, že on prostě nespadne na spodek té trubice. Takže oni, tam jsou dva základní typy magnetů, dipóly, který drží zakřivenou dráhu, a kvadrupóly, který zaostřují ten svazek a ještě navíc držejí prostě ten proton vlastně, aby nespadl na spodek té trubice. Díky. Nějaký další dotaz? Já nevím, jestli se mi to podaří sformulovat, ale já mám takový pocit, že posun fyziky v současné době se děje především tak, že se vytvoří nějaký drahý experiment a podaří se něco ověřit. Jaký je poměr, nebo jak si myslíte do budoucna, že bude poměr té teorie vůči teda těm našim možnostem dohánět ty představy tím způsobem, že budeme dělat ty experimenty? No, tohle je hodně jako palčivá otázka. Myslím, že se tímto trápí velké množství prostě fyziků, hlavně takových těch, co mají tu už tu vyšší pozici a prostě rozhodují o těch penězích a prostě co se bude stavět a co se nebude stavět. Jako samozřejmě technicky je určitě ještě možný postavit prostě urychlovač, který bude mít zase 10x větší energii. Jo. Samozřejmě je spousta technologií, které ještě se budou muset do té doby vyvinout, ale na to jsou plány. Ten urychlovač, jeden z těch možných prostě urychlovačí dal příští generace, by měl stát v CERNu. Už by to byl tunel o 100 kilometrech, což je prostě zase obrovská stavba, jo, on by musel zacházet prostě pod Ženevský jezero, jo. Ku podivu geologicky to tam prej jako sedne úplně skvěle, jo, že tam je opravdu jako vhodné místo, kam se dá takový tunel umístit, jo, takže jako je možné prostě postavit. No ale teďka, že jo, vás by asi zajímalo, prostě stojí to za to, jo, on bude zase 10x silnější a možná 10x dražší, jo, tak stojí to za to. Tak samozřejmě, to je otázka, na kterou jako upřímně vám odpovědět nedokážu, protože nevím, co taková mašina dokáže objevit, jo. Ale zase, pokud člověk se pustí jenom do takové nějaké víry, jo, prostě, tak zatím vždycky prostě řádové zvětšení nějakého parametru toho experimentu typicky vede prostě k objevu. Jo. Problém tady trošku je v tom, že jako současné měření a současná teorie nám nedává nějakou moc velkou jistotu, prostě, že opravdu bychom třeba nepotřebovali 100x větší ten urychlovač. Zatímco u LHC to tak nebylo. Jo. U LHC se vědělo poměrně s velkou jistotou, že buď to Higgsův bozon objeví, anebo ho vyloučí. Jo. A zas na druhou stranu prostě nechat se svázat prostě teorií, která vlastně vůbec nemusí být správně, jo, a prostě říct, teď už nebudeme nikdy nic stavět, jo, protože prostě nemůžeme nic nového objevit, protože teorie nám říká, že nic nového objevit nemůžeme, tak to bychom se asi taky... To není prostě ta správná cesta. Takže já doufám, že se ty peníze někde najdou, jo, že prostě se ten další urychlovač postaví, až doufám, že něco objeví. No, zatím vždycky prostě se to povedlo. Bo většinou asi, neměl bych říkat vždycky, páč úplně tak dobře tu historii neznám, ale jako myslím, že většinou byly nové objevy prostě se větší energie. Děkuji. Další dotazy? Hm.
mě by zajímalo, jestli existuje něco, co se tam právě třeba experimentálně ověřovat nesmí, nebo na co je prostě zákaz, něco, co je, znamená opravdu jako nějaký nebezpečí. Ne. A to je právě to, že kdyby něco takového existovalo, jo, prostě, tak my nejsme schopni, my prostě srážíme ty protony, že jo, při nějaké energii, a my si nedokážeme vybrat, co se tam v té srážce stane, jo. A vy možná narážíte na černý díry, jo, to byl takový hype prostě, když se spouštěl LHC, že může vytvořit černou díru a tak dále, tak dále. Jo, tak samozřejmě to, ta teorie, která předpovídala vznik té černé díry, taky říkala, že ta černá díra se hnedka vypaří, jo, takže není nebezpečná, jo. Ale kdyby, dejme tomu, prostě jste přišel s nějakou teorií, která předpovídá něco opravdu nebezpečného, tak ten experimentátor, jo, ten prostě inženýr, který postaví ten urychlovač, tak on nemůže prostě nastavit ty protony tak, aby tam tohle nemohlo vzniknout. Jo. Prostě to vzniká s nějakou pravděpodobností a prostě pokud to může vzniknout, máte dostatečně velkou energii, abyste dokázal třeba tu novou částici vyprodukovat, tak ona vám tam prostě občas vznikne. A já nemůžu prostě říct, že tohle zakážu. Jo. My opravdu prostě musíme narodit celý ten soubor prostě všech těch možností a potom jenom výběrem potom těch dat se podívat, jestli to byl exobozon nebo nějaká jiná exotická věc. Jo. Ale vždycky prostě vzniká to, co vesmír napíská, že prostě může vzniknout, tak to vzniká. A to se nedá nějak ovlivnit těma parametrama to urychlovat. Takže zatím nevzniklo nic takového. No. Děkuji. Další dotazy? Ještě takovou blbou technickou. No. Jestli je to symetrický, tak proč nevyrábíte Higgse pozorování, teda prostě srážením těch fotonů? No. To by mělo být přece jako daleko... To by šlo, ale problém je tady v tom. Tak. Síla interakce závisí na hmotnosti. Jo. Foton je nehmotný. A takže na první pohled by se mělo zdát, že s Higgsem vůbec neinteraguje, takže rozpad Higgs na fotony by vlastně... A že síla interakce prostě je uměrná hmotnosti, jo, těch částic, jo, s kterýma Higgs interaguje. Takže na první pohled by člověk řekl, že třeba rozpad Higgs na foton není možný. Jo. Ve skutečnosti je možný, protože on se prostě rozpadá na toho, na ty fotony interakcí přes nějaký pole top kvarku, jo, takže to nějaký prostě efekt vyššího řádu, který prostě umožňuje, že Higgs může interagovat i s fotonem, jo, ale třeba tady jenom vám to nastíním na tomhle grafu, kde to bylo. Jo. Ježíš, to musí být někde úplně na začátku. Tady, jo. Tak vidíte, tohle to jsou teda jenom to jsou rozpady, jo. A vidíte, že tam nahoře, jak je takový ten výsek, prostě žádná celá 2%, jo, tam ty dva klikyháky nad tím, to jsou dvě gamma, jo, takže tohle je pravděpodobnost, jo, že se Higgs rozpadne na fotony. Takže vidíte, že je velmi malá a stejně tak by byla velmi malá i pravděpodobnost toho, že vám z dvou fotonů vznikne Higgs, jo. Protože tam je nějaká mezireakce, která... No, protože prostě ještě musí vzniknout nějaký top quark. Takže teď se rok stávám k odpovědi na vaši otázku. Technicky jo, ale my prostě nejsme schopni vytvořit dostatečně velké množství dostatečně energetických fotonů, abychom nazbírali nějakou statistiku. Jo. My jsme schopni vytvořit srážky fotonů, o tom tady bude mluvit Martin Rybář, nějakého toho 22. nebo kdy to je. No, takže třeba jsme schopni vidět, že se fotony od sebe dokáží odrazit, to je zajímavý efekt prostě, jo, a taky velmi vzácný. Dokáží fotony vyprodukovat nějaké další částice a dokázali by vyprodukovat i Higgse, ale prostě nedokážeme to dělat tak často, aby to bylo měřitelné, aby prostě jsme viděli dostatečné množství těch snímků a dokázali z toho odvodit nějaké výsledky.
ale samozřejmě šlo by to. Děkuji. Další dotazy? Tak pokud nejsou tady, tak já se ještě zeptám kolegyně, jestli je něco v chatu. Dobře, takže poslední možnost teda. Dobře. To je jenom taková technická blbost. Je to 27 km tunel, který má určitý objem. Nevíte, co dělali s tou horninou, kterou vytěžili? Tak to vůbec netuším, ale já myslím, že když se třeba kope metro, tak to taky uděláte nějakou horu někde. No. Jako ta stavba toho tunelu, to byla jako taky zajímavá prostě inženýrský dílo, že, který... Ale to už stavili v 80. letech pro jiný urychlováč, pro starší urychlováč. Takže vlastně ten tunel, já myslím, že byl postavený ještě dřív, než já jsem se vůbec narodil. Jo, takže nějaké technické věci moc nevím. Ale vím, že tam je vápencový podloží, takže musí zmrazovat prostě horninu, aby jim tam netekla voda. Že to bylo dost náročné postavit a ten 100-kilometrový, to si ani neumím představit. To právě LHC ušetřilo hrozně moc peněz za stavbu tunelu. Díky. Ještě nějaká otázka? Zdá se, že už teda není, takže já ještě jenom moc děkuji za velmi zajímavou přednášku i diskuzi a budu se těšit případně někdy příště zase na viděnou. Jo, snad, jestli něco objevíme třeba, no. Doufám, že jo. Děkuji.